Mám si říct tady bláky. Cože? Zátěž už zase tam, jo? Právě vidíte živý přenos největší kolovačky na světě. To je pro vás Železné rudě. Aj, trefil! Na tuto koulovačku se bude ještě roky vzpomínat. Ať už ve zlém, nebo v dobrém. Ať už se budeme koukat na modřiny na svých koulích, nebo na toto video. Mám si jít na tepláky nebo kombinéru. Vem si o tepláky a držím.